Todd's Adventure in Slime World je hra na Linux. Předpokládám, že to bude nějaká plošinovka. A z toho názvu, který je super, předpokládám, že bude i pěkná. No. Už se mi to moc nezdá. Ale vidíme tady efekt průhlednosti na tom slime nápisu. Takže ještě furt to slibuje zajímavou věc. Já to odstartuju. Asi to neodstartuju. Jo, dobrý. Adventure 1. Říkají, že tahle část Slime Worldu, slimáčího světa, je lehčí jak ostatní, ale je pořád nebezpečná. Najdi východ. No takhle já si můžu vybrat. Aha. Adventure 2, 3, 4, 5. Ale to mi nedělejte. Zase hra, která mě pustí do každého levelu. Ne, zamkněte mi to. To je easy, exploration, action, logic, arcade. No třeba to bude mít nějaký smysl, že to nejde za sebou. Takže jdu sem. No, tady nějaký intro. Aha, přistávám. To ještě nehraju. Tam skočil. Aha, už si vzpomínám, co to je. Jo, takže já tady chodím. Všechno je tady oslizlý. A já myslel, že budu bojovat proti těm průhledným, poloprůhledným takovým placatým, kulatým věcem. Slimům. On je to opravdu nějaký sliz. A tady mám nějakou hasící věc. Tohle to můžu ani bírat. Štít, slime štít jsem sebral. Gun power up, slime štít. Gun power up. Nezabíjí mě ty kapky náhodou. Já nemám nějakou životnost nikde. Počkej, to bude pauza, že jo? Počkat. Pauza E04AA. Co to je? Select nic nedělá, druhý tlačítko skáče. Computer map. Já nevím, co jsem udělal. Mapa? Aha, jsem nečekal. No tak druhý, tohle to je mapa. Pop. Show score. Jo takhle, asi jedním tlačítkem tady měním menu. A když smáčknu druhý, takže mám 35 tisíc bodů, jo. Jsem sebral pár věcí a mám 35 tisíc. Tohle je mapa, jasně. Pop. Jseš si jistý? Nevím, nejsem. Radši ne. Není to jako quit třeba? No, tak necháme to bejt a jdu dál. Tyhle kapky mě asi zabíjejí. A nějakou životnost by mi to mělo ukazovat. Slime shield. A je zajímavý, jak se tady všechno to prostředí hejbe, jak je animovaný. To v pohodě stíhá. Super slime něco, slime gem. Tady je voda. Já blikám. Nemůžu nějak vylíst? Můžu. No to musím zabít. On mi hodil na ksist ten sliz. To vysává. Protože jsem změnil barvu. Jsem nějak zmutoval. Megabomba. No ale jak používám tyhle věci? Au. Tak to byla ta megabomba. No takhle. Ono se mi to přidá asi tady do toho menu. Teďka tady mám pořád jenom tyhle věci. Dobře. Tak ta životnost mi asi je zobrazená mojí barvou. Já jsem modrý. A když se tady budu zabíjet, zabíjí mě to. Čapka. Jo. Já zjistím, jestli mě to... Už nejsem modrý, už jsem trošku... Měním barvu. Pak mě to zabije. Je mi to kape na hlavu furt. Musím to otestovat, abych věděl. Teď můžu střílet.
Jo, už mám i vlasy zelený. Střel mám asi nekonečno. Ježišmarej, už mám jenom dvě barvy. To jsem ale... Jo, dobře. Takže životnost už vím, kde mám ukazatel. Ten mám na sobě barvou. Tady vylezu nahoru. Všechny power-upy mám v tahu. Můžu slíct dolů. Jo, mám najít exit, mi říkali. Co je tohle? To zase vlítlo na ksicht. To sebou nesu. Fuj, já to nechci. Jak se toho zbavím? Asi časem prostě. Slime game. Jetpack. To vyzkouším. Tady určitě někde budu muset použít jetpack. Uá, fuj! Gunpowder. Se leje, lejou hromady sajrajtů. To je pěkně udělaný, jak se to natahuje. Co tohle? Slime shield. Tak a teďka si tady přepnu jetpack. Computer map. Slime shield. Aha, jsem asi. A ty tady nic nepotřebuju zatím. Já jdu sem a tady nic není. Jo je? On to někam vede? Aha, je zajímavý. Ta voda mě nezabíjí. Jo, tam mě lej... Jo, já jsem se umyl, ve vodě jsem se umyl a už mám zase životnost. Začíná se mi to líbit. No jak to, že mi to káplo na hlavu? Když jsem kus vedle. A můžu ovládat i ten obraz, že se můžu podívat třeba vejš nebo níž, to je vymakaný. Někdo přemýšlel. To byl nějaký... Nebyl? Co to tady na mě šáhlo? Co tady na mě šáhá ze spoda? Už mám jednu, nevím, co to je, asi jetpack nebo co. Ne, já se musím jít umýt. Tak, a je bezpečno. Jsou asi jenom skóre. Podíváme se teda, jestli to přičítá skóre. Show score. 214 tisíc. Jo. Slime game. To bude asi jenom skóre. Podíváme se dolů. Tady je ten bleach. Já musím rychle doprava. A tady se můžu mít, tak to jsem nemusel tak spěchat. Už nemám gun power up. Aha. Pozbíráme. No tohle furt nevím, co je. Jestli to mám. Už mám. Tady toho je. Tady to nikam nevede? Ne. Tady něco blilo. A jo, to je zase tenhle ten bleach, toho nemám rád, ale tady je voda, tak si můžu umýt. Gun power up. Mám asi maximální, bych řekl. Ne. Proč je tady tolik těchto věcí, které vůbec nepoužívám? To já si mám používat. Slime shield. Použiju. Tak. Jo, to jsou slime shieldy. Aha, já mám používat asi. Proto tady jsou. A tady nahoře nic není. Tohle je jetpack. Ježišmarja, těch tady je. Kam střílí dolů? Já chci střílet nahoru. A tenhle je naváděcí, to není dobrý. Můžu střílet nahoru? Jo, já můžu i mířit jinam. Aha. Sajrajtu. Ty parchanté. On mi nablil na hlavu. Pojď nikam. Bojuji jako...
dospělej slis. Já potřebuji vodu. Potřebuji vodu. Takže tady asi nenajdu. Já tam nevidím do prčic. Musím tam spadnout. A radši skočím sem. Co je tamhle to zase? Což takhle tady se podívám. Mám nevypůžit. Tam byla voda, že jo? Tady byla voda, jsem zachráněn. Tak. Já pořád nepoužívám ty slime shieldy. Se budu muset naučit. První level je docela velký teda. Víc jich nemůžu vzít. Jak to že? Jak to že tady to dává něco jiného? Já jsem z toho blázen. A tak si pozbírám aspoň tohleto. No takhle, já mám... Ono mi to nahoře píše, co jsem sebral, ale potom se mi to přepne na to, co tam mám vybraný. Mě to trošku mate. Já jdu doleva, to se mi moc nezdá. Blicí kytka. Tohle je zbraň. Nějaká dálka, že bych se podíval na mapu. A tady se bude střílet. Tak pojďte. Mi to nalítá do ksichtu. Ten Styrite. Mám na ksichtě. Už tady kolem toho lítají ty hvězdičky. Tak když už jsem tam byl, tak jsem to mohl vzít. No a teďka už se tam nedostanu. To se mi nezdá, tady ty hvězdičky. Co to sakra je? Možná to bude nějaký checkpoint, ale... Ale nevím. Tak, rozmáceno. Čekám, já nechci mířit dolů. A ono to vždycky resetne, když udělám krok. Tak mířím vždycky pořád do strany. Co je tohle? To je něco novýho. Cleanser. Ale tohle taky má hvězdičky. Megabomba, ježiš, to si pamatuju. Tady je hnusná voda, do tý nechci. Co to tam bylo, sakra? Ježišmarja, ono mě to zabíjí, cleanser. Použij cleanser. Co to udělá? To jsem měl hodit asi do té vody. Já jsem přizabitej. To není dobrý. Počkat, podíváme se na mapu. Tamhle bude voda hned, kousek vlevo. Tak ale já si sem dám... Slime Shield. Vyzkoušíme tady ten jetpack. Ještě nevyzkoušel. Tak, bude se lítat. Gun is full. No a teď už ten jetpack nemám, to je jedno použití. To je jedno použití. Tak si sem dám bombu, nějak, ne. Štít, to by mi mohl pomoct. Já tady budu potřebovat. Ten tam budu potřebovat, takže já si ho zapnu. Zapnu si štít, tak. Ježiš. On mi vlez na hlavu. Fuj. Nějaký vetřelec nebo co? Slime shield. Proč tam jsou ty hvězdičky? To je nějaká něco? Co je tohle?
Už to mám. Jo, to je ta mega bomba asi. Má to vůbec zvuky? No, něco to dělá. Teda nic neslyším. Au, ale mě to nevadí. Tak, umejeme se. To je něco. Si vemu. Už to nevzdalo. Nějaká koule? Slime bait. Nějaká návnada. Na slimy. No tak, slez dolů, tak. Pak tady bude, tam je jetpack, se můžu umýt, já jsem čistotnej. Tak pojď, nějaká slimáčí cirkulárka po stropě jezdí. Nejsejmu, ale podle mě ona neumřela, ona jenom tak jako zajela dolů. Co tam je? Nebo umřela? Že by umřela, co mě nechce zdát. No si jo. Tak to tady vyžeru. Co to je? Počkat, tady hodíme něco. Hodíme sem návnadu. Nevím, jestli to dobrý nápad. Návnada. A nikdo tam nejde. Ale oni tam chtějí jít. A jdou skrz zeď, nebo nejdou? No, se tam zasekli. Ale tady toho se bojím, takže já sem hodím megabombu a uteču. Hodíme megabombu. Tak, a pryč! Vyčistilo je to, doufám. Vypadá to, že jo. Tak to funguje dobře. To je zase tohle. No to chcíplo. To jenom takhle zajede dolů, se to ani nerozprskne, tak je mi to podezřelý. Tam nahoru ani nechci. Ale to si vezmu. Jaká cesta dál? Tam nechci, tak si tady vyzbírat. Hele. Sakra. Návnada. Zase něco novýho. Ale počkat, já se nejdřív podívám sem doleva. A když jsem v tom střílecím módu, tak nemůžu sbírat věci. Tady jsem se chtěl podívat. Tady nic není, tady jenom brání. Semhle. A tady je ten novej červený. Doufám, že budou hodný. Nebudou. Asi nebudou hodný. Červený. Kapky z nich lítají. Cože? To mě zabije rovnou. No to je dobrý teda. No jasně, že je to checkpoint, ty hvězdičky. Tak to není hodný teda. Co proti tomu udělat? A nic nemám. Prostě zdrhnout. Nic jiného se nedá. Tady je ten purifier, nebo co to je? Cleanser. Podle mě, když ho hodím tady do té bažiny, tak se z toho udělá normální voda. Jsem si tak řekl. Hodím. Oh, hra, která dělá to, co si myslím, že se stane. No to je zázrak. No, už nejde. Co to je? Kam jsem to vlez? Tak mi to přilítne na ksicht. No ale jsou tady dárečky, tak si je vyberu. Nebyl tam nahoru exit, že já tady jdu jinam. Budu tady riskovat život.
Co je tohle? Super slime gem. Teď jsem nesmrtelný asi. Kam to jdu? Jenže já nevím, kudy jsem se vlez. Tudy. No, ne. A sakra. To je problém. Jo, tady to bylo. Dobrý, jsem zpátky. Tohle si vemu. Tohle to zabiju na dálku. Někde to kapalo. Proběhnu sem, když mi něco kápne do hlavy, tak se tady umyju, je to. Což stejně budu muset dělat teď, protože tady z toho vylítá hromada sajrajtů. Když jsem umytej. Tady je těch slime štítů tolik, že bych je měl asi pořád používat. Já úplně nepotřebuju. Jetpack. Ne! Radši pryč. Tady jsou sajrajty ve vodě. Tamhle na mě někdo půjde, to je zase ten naváděcí. Já proti tomu nic nemám. Budu se proběhnout. Slime shield si vemu. Jo, teď. Vemu a jdeme. Ježíši Maria, kam jsem se to zase dostal? Já sem nechci, pak budu se tím nahoru. Abych se nějaký nesmrtelnosti, tak to si teda vemu. No, jestli mi to nevydrží. To je blbý to, že tady není vidět, kde to bylo. Jdeme. Tu vemu. Tak, dobrý. Prošel jsem to, ještě jsem našel tajnou chodbu. Ne, kytky. Rychle do vody. Tak, bezpečí. A nový nepřítel. Tamhle je ten had, který jsem zabil tou megabombou. Sakra, oni se tam množejí snad, ne? To není dobrý, tohleto. Já půjdu jinam. Nemůžu ho zabít tady toho travu. Vykoukni. Asi ne. Ale tady mám nesmrtelnost. Takže to proběhnu. No, abych to přežil i tak, když je tady myčka. Tohle už vypadá jako konec. To jsou ty smrťáci. Počet životů mi tady taky neukazují nikde, nebo jich mám nekonečnou. To by bylo divný. Mega bomba. Co to je? Já se bojím. Počkat, podíváme se na mapu, kde jsem. Já jsem v nějaký nový mapě, sakra. Mega bombu nechci štít radši. Já bych šel spíš doleva tentokrát. Podívám se doleva. Je vidět, že je to správná cesta. Akorát mi káplo na hlavu něco, co budu muset smejt. Tady se smeju, tak. A znova. Návnada.
jsou nějaký bonusy dole, ale tam se dostanu. Ahu. Tudy. No, oni jsou ve vodě. Ne, nezatáčej s tím s tou zbraní. Hezky sbírat, tak. No je to teda pekelně dlouhý level. Taky když je jich tam jenom pár, tak to chápu. A tohle je ten jednoduchý. Checkpoint. Tady by mohl udělat nějaký efekt, když skrz, když ho aktivuju. Co tohle? No, nevím, ale podívám se nejdřív doleva. A sakra, schytal jsem to. No, dokud to mám na tom v obličeji, tak mě to žere. To ne, jako že by mě to jenom jednou sejmulo. Co to je? Zase toho bojím. Mě tady vyroste kytka pod nohama. Počkat. Počkat, já tady hodím, já jsem hodím megabombu. Mám jí, doufám. Hej, nemám. Já nemám nic. Je to možný? Co s tím? Ono mi to nevadí. To má znamenat. Nějaký efekt něčeho. Tak, tam je smrtelnost. Ještě jednou. Proběhnu si to. Checkpoint. Měl bych se podívat sem nahoru. Ne, to, no, možná tam bude tajná chodba. Dobře, tak já se tam podívám. On neskáče nahoru. Jetpack mám. Nemám, já nemám nic. Jak to, že tady nejsou věci vůbec? Skáče nahoru. Ne, že ne. A nic tady není. Hm. Já jsem rozstřelil ten červený diamant a zabil mě. Viděl jsem dobře. Vím, že jo. Hele, věc. To už jsem dlouho neviděl. Štít. Mám ho navolený. Mám. Kdybych ho náhodou chtěl použít. Uf, bylo těsný. Checkpoint. Další věc. Zlepšení zbraní. No, tady už začínají zase normální věci. Tak tohle můžu vyčistit, ale nevím, proč bych to teď dělal, takže já to dělat nebudu. Vyčistit jezírko. A tady je další čistič jezírka. Tak já to asi udělám. Jak to? Když jsem se tak krásně trefil. Ještě jednou. Teď se asi netrefím, si myslím. No, se asi netrefím a trefil jsem se. Dva jackpacky, aha, tady budu muset nahoru. Nejdřív mi to nalítá na hlavu. Já to tady smeju. Potom použiju jetpack, nejdřív se podívám na tajný chodby. Nic. Tady něco kapalo, au! Jsem to tam měl. Jetpack. Tak, letíme. Počkat, já jsem měl letět asi doprava. Jak to? Já jsem to rozžavil asi těma tryskama a ono to vybouchlo. Ježišmarja. To je nebezpečný ten diamant. Tady to nekapé.
No, počkat. Moment. Co jsem dá dostat i bez jetpacku, tak to tady blblej. Ten jetpack mě vlastně zabil. Kvůli tomu jsem chcí, kdybych ho neměl, tak bych to nemohl odpálit. No, mohl jsem do toho střelit ještě, ale... A tady bude konec. To tady furt není. Aha. Tady jsem měl použít ten čistič. Nevadí, mám ještě štít. Slime štít. Tak. Ne, to ještě probíhá. Ježíš, kam jdeš? Já tam nechtěl. A sakra. Počkej, já půjdu ale zpátky tudy, že? Nebo ne? Jeden si tady radši nechám, to mě nevytrhne. Vyšel zpátky, abych měl nesmrtelnost, když vylezu tou bažinou. Aha. To je taky zajímavý tohleto. No, tohle je jenom bonusová část. No, dokonce jsem si to s ní mohl zkrátit. Vylezu. Přeskočím. Seberu a jdu dál. Pokračuju. Ne, to není dobrý. To oni střílejí? To oni střílejí. Co s tímhle? Použít slime štít. Není tady voda. Jsem dost zelený. Voda je až tamhle daleko. A tamhle dole taky, takže na to kašlu. Použiju slime štít. Vemu si další pro jistotu a jdu. To rozsekám na kousky. Tak tam. No jo, ten červený diamant jde prostě rozstřelit. A on je pak smrtelný. A jde rozpálit i tryskama z jetpacku. Hele, ten to ukazuje nahoru. To by mě napadlo, že to je takovýhle nácuc. Jsem to dal? Nastoupím do rakety a mažu domů. Blahopřejeme. Takže nahrál jsem 4 miliony 600 tisíc. Skoro. No dobrý, no, ale jdem dál. A konec hry, nebo co? Už jsem si zahrál dost, už nemusím, nebo nejde odmáčknout zase. Tohle musí jít odmáčknout. Hlavně, že to jde pauzo. To asi nikdo nečekal, že to dohraju, nebo já nevím. Ne, nejde s tím nic dělat. Co to je? Já chci další dobrodružství. No, může mi někdo vysvětlit tady ty konce her, který nejdou odmáčknout a pokračovat dál, anebo hrát znova? To ne, to mi nedělejte. No to bylo normální, že jsem to musel resetnout a hrát znova. Prostě nejde. Tady mám 4 tlačítka. První, druhý, nic. Boční, druhý boční, nic. Šipky, nic. Enter, jediný funguje. Select, nic. No tak co víc ještě mám dělat? No to pauznout a potom něco udělat? Ne. Já to musím vypnout a zapnout znovu, protože já se k tomu jinak nedostanu. To je škoda, já jsem čekal, že tam bude něco. Jako, že nepojedu zase úplně od nuly, že
Aspoň to skóre se mi bude načítat. Takže tohle jsem dohrál. Tady, že bych mě to měl třeba odškrtnutý potom. Ale ne, to musím vypnout, zapnout. Adventure 2. Loď byla zničena na orbitě. Záchranná loď byla zavolána, ale musíš se k ní nejdřív dostat. Průzkum. Průzkumnický level, jo? To jsem teda zvědavý. To vypadá jako stejná ta planeta, akorát, že já jsem přišel pěšky. Zelená. No, takže trošinku jiná grafika prostředí, ale jinak je to úplně stejný. Jak chcete říct. Ten je s tím tady něčem hnusný, nebo je to pozadí? Já jsem nějak moc zelený, to se mi nelíbí. Je nějaká voda. Nějaká koule. Teď jsem ho sejmul. A tady je to blící pozadí. Takže já si tady vemu slime shield a jdu tam. Ježišmarja, jaká jsem to propad až. Vetřelec, nech mě. A myslím, že mi to tam něco psalo, že mám něco dělat, ale ne. Pust mě, ruprčíc. Mě asi vysaje, mám takový pocit. A vlastně budu chodit na hlavě, nebo co? Ale budu mít jako čepici proti tomu slizu. A to zřejmě nefunguje. Jsem zelený. Co s tím mám dělat? A teď minule jsem to nějak schodil. Ne. Zřejmě mi to ani asi nevadí, že to mám. Tak já budu hrát s tím. Na sakra, tohle už mi vadí, teďka já chcípnu, protože už jsem moc zelený. No. No, tak teďka se to nedozvíme. Ne, tam jsem nechtěl, tak. Doufám, že jdu dobře, protože vůbec nevím, kam jdu. Tak, mám čistič, savo. Paráda. No ale jako jinak je to úplně stejný. Se mi zdá. Jenom to má jinou barevnou paletu. Tam ten level mi připadal hezčí teda. Tam ta grafika. No ale ani tak, to není špatný. Ne, tam něco chodí, tak to na dálku radši zabiju. No, to je otrávená voda, ale ty nechci. Tam je čistič. To je ze spoda, to tady sestřelovat, to není úplně nejlepší. Čistič, jeden už mám. Tak tohle je nový. Klepeta mě sežrali ze spoda. Nějak se jich ale zbavím, to tam prostě jenom nesmím spadnout do toho. Zabít to asi nepůjde. No, sklapává to. Hele, jde to zabít. Počkat, já jsem mohl jíst nějak tamhle nahoru divně. Není tam tady náchodba? Není. A hele, nový pozadí, ale to spíš vypadá jako, že je zkažený. Já si tady klidně střílím u červeného diamantu. Jej, ty jsou taky zlí. Aha, to je checkpoint, tak to půjdu tudy. Tady nahoře něco je? Nepřišel jsem tudy náhodou. Já nevím, jak ten začátek vypadal.
A to bych si snad všimnul, že jsem začínal tady v tom červeným. Ježíš vetřelec. A červený kámen, to není dobrý. Červený kámen je dobrý, ale... No jsou tady novinky, no tady ty brečící oči. Tam nějaká slizokoule divná. Protože ty oči nebrečejí teďka. Když mě být nesmrtelný, tak to tady proběhne. Čistič. No, kytka se tady... Ježišmarja. Červeně se rozpadají. Různý věci. Se rozpadá žlutě, to je v pohodě. Něco tam bouchlo červeně. Já jsem předtím naštěstí rychle zdrhnul, takže jsem ani neviděl, co to bylo. No jasně, hned mi to kápne na hlavu. A tam dole nebyla tam nahoru. Voda byla. Umejeme. A tady jdu radši pryč. Ježíš. Ježíš Maria, jdu o vody. Já už jsem to nestihl, tady jsou nějaký zlý ty kyseliny moc. A sakra, že začíná to být těžší. Tady je voda, to víme. Teďka nic nemám, že jo, samozřejmě. Co to tady ze spoda lítá? To je tenhle ten blboun. Tady nahodil. Nejlepší tady dělat takovýhle blbosti. Proč jsem si nezapnul štít, že jo? To by mě taky zajímalo. Jsou zapnu teď. Ježíš, zase jsem na tom začátku nějaký. Teďka to vypadá jako začátek, že to... Mapu si vem. Mapu, okamžitě mi to řekněte. Já jsem na začátku. Jak je to možný? No tam je ten blíč, tamhle, jak je to zelený. Jo, ona ta mapa se posouvá, ono to, já jsem byl někde ještě vpravo, no a pak jsem někde se nějak... To jsou ty tajné chodby, které mě zamotají, pošlou mě někam, kde už jsem byl, aniž bych o tom věděl. Tak já to tady proběhnu. Jak to proběhnu, tady je blíč. To jsem nechtěl skočit přímo do toho. Jsem chtěl skočit jenom doprava. Musí štít. No takhle jsem chtěl skočit. A proč to tam nešlo, tady teď? Takhle jsem chtěl skočit, tak. A nešlo to. No, nemusel tudy. Tak teď se podíváme, kde jsem. No, takže tady to vede furt doprava. A tamhle tou bažinou to vede dolů, jo. Takže půjdu 100 km doprava, pak půjdu 100 km doleva. A přitom tady bych mohl prolíst dolů. Jenže já nemám už štít. Nevím, jestli jsem tam nějaký nechal někde. Ne! Jsem viděl, že mi to letí na mě. Ty všechny rozsekám. Všechny nerozsekám, oni se tady rodějí. My se tady roděj do prčic. Teď. A nebo neroděj. Nakonec asi ne. Tudy jsem šel, jo, tady přes to oko divný. Asi jo. No, moc se mi to nezdá, ale... Computer map. Tamhle... Tady můžu dolů. A já to chci přeskočit a tamhle se vykoupat. No to přeskočím. Tady se vykoupu. Tak, a teďka jdu doleva dolů. A tohle to mám, že jo? Ano, ale nemám to přeplý, protože tady používám mapu. Takže. To je taková zkratka. To mě možná taky mohlo vrátit. Ale tady jsou dvě cesty, moment. Takže jsou tady dvě cesty. Kudy jsem přišel,
Aha, ono jak to zhasne, tak to je takový tajemný potom. Jsem myslel, že to byla normálně otevřená cesta. Tudy přejdu. Podívám se na mapu. Ale vpravo dole by to možná ještě někam mohlo vést, ale nechci. Takže normálně doleva. Bouchá mi to pod nohama. Je to vymlácený a vyzbíraný. Takže zdá se, že se tady neobjevují noví nepřátelé. To je dobrá věc. No, tady to jinam nevede. A prostě pořád doleva, ale ne nahoru někam do cizla. Jo, jasně. Tady mě to masilo. Já nemám bombu, jak se zbavím tam toho hada, to nevím. To se asi nezbavím. A šel jsem tady nahoru a to byla ta blbost. Já musím za hadem. Ten had podle mě nejde sestřelit. Musím použít štít a proběhnout to. Jak to, že on je tam tak teďka? On se bojí? On se bojí. Když ho trefím, tak se bojí. Ale jakmile se přestane bát, tak hned zase vyleze. Jo, já můžu trefit a on potom chvíli se bojí teprve. Dobře, ale já si zapnu tady Slime Shield. Musím to proběhnout. Doufám, že mě nezabijí ani ty hadi. Tak. Jsem tady. Nikde. Ne, to nejsem na dobrém místě. Doufám, že mi nedojde ten štít. On mi došel. Došel mi štít. Jsem ho. Rychle dál. No, dobrý. Tohle to jenom spadne dolů. Jo, tak tohle bylo trošku náročnější. Tamhle je nějaká nová podlaha. Co jsem ty cirkulárko? Nechci, abys na mě vybafla, až budu někde tamhle na hlíně. Červený. Proč je tahle hlína jiná? To je nějaký gaz? Ne, to je bahno. A chodí to pomalu. A tamhle vetřelec. Nepropadám se někam, doufám. Vetřelec asi zastřelit nejde, ale... Tam šel? Tady není? No tohle půjde blbě se střelit. Ale vetřelec. Nejde zabít. Sakra, zase jsem si to nepřečet, tu hlášku. Já se nemůžu vohnout kvůli němu. Doprava bych se mu měl zbavit, podle mě. Jsou takové základní taktiky, jak se zbavit něčeho, co na mě visí. A zřejmě to nefunguje. Můžu se pohnout. Tak to nevím. Ale nevadí, jdeme dál. Zranil, ale nevadí. Nechodí nahoru, jo, protože je blbej, takže ho krásně takhle zabiju. Tak. Já teďka s tím vetřelcem na hlavě nemůžu si brát. A tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Zpátky. Já jsem umyl i vetřelce jsem umyl. No, štít mám. Dobrý. Tak už zase žiju. Ne! To tady bude růst furt. Fuj! To není dobrý použít ten štít. Vem si nový štít. Vem si bonus.
Já jsou zase smrtelný, tady už to začíná být těžký. Jetpack. Ne, tady je blírna. To si radši vemu ten štít, protože tady se bojím. Halo? Sakra, bliopát. Já jsem měl ten štít, ale on asi nefunguje na ty smrtelný. To je ten bliopát? Jo, to je ono. Podíváme se na mapu. Jsem doprava a potom přeskočit doleva. Jenže tam jsou ty smrťáci. Slime shield. Použiju slime shield a zkusím tady líst po tomhle dolů. Skočím tam a hned do dalšího, aby za mnou nešli. To jsem ani nechtěl. Tak, pryč, honem pryč. Tak tady je to bezpečný konečně. Tady jsou hodný nepřátelé. Jsem naschvál střílel do zdi, protože já jsem chtěl jenom to tak takhle málo zvednout, aby mi to nelítalo na hlavu. Tak. Tady omlacují hlavy. No, ty mega bomby nějak tady na skladě nemají. A co kdybych je tam nechal, proboha, co tady vodnu? Au. Co to mělo být? No, to, že mi to sežralo. Jo, ono mě to sežralo tady. Tady mě to, jak to kape, tady mě to sežralo. Já jsem chtěl původně skočit tady nahoru na zeď, totiž, tak. No a nic. No tak to musím přeskočit. Tady asi taky. Je to tam takový nějaký podobný. Teďka už vůbec nevím. Radši taky popřeskáču. Tady už to bude určitě bezpečný. Tak, nějaký nový nepřátelé, ale to jsou jenom ty takový ty padavky. Se nerozprskávají. Tak. Co je tohle? Padavka? No tady je to horší. Já tam snad nenamířím. No, tak to není dobrý. Hlavně ta červená mi tam vadí teda. Počkat, tamhle je padavka. Sejmu. No, pojď sem, já jsem tě viděl. No, kde seš? Tak ona na schvál nejde. Ale moment. Ještě je otázka, jestli já vůbec musím tam dolů. Protože mám jetpack a tamhle nahoru to někam vede. Ale kdybych ten jetpack neměl, tak se tam už nikdy nedostanu, takže asi musím dolů. Jsem tady jo, já už jsem tam byl nahoře. Jsem zase nějak šel nějak dokola, ne? Nikudy. No rozhodně jsem nebyl dole vpravo. No ale to teda nevím, jak se tam dostanu. Co já mám za věci? Štít, to je sice pěkný, takže bych musel skočit doleva úplně se štítem a sestřelit na dálku tamhle toho červeného. To je jediná šance. Takže použiju. Přelezu. Přeskočím. Tady je megabomba, která by šla použít. On to nebyl sám. Ježíš, když už jsem tady, tak se aspoň zabiju. Proč já jsem nešel normálně doprava? Já jsem zapomněl, že tenhle ten, který v prvním levelu nic nedělal, tak tady... No, už to nejsou. Vlastně.
jsem furt zvyklý na ty hry, který tam doplňují ty nepřátelé, fuj. Ono to nikam nevede, ježiši. Padavka. Tam je taky padavka. Když jsem se tam tak, takhle. Tak. Ježíš, tohle nemám rád. Kam si mám dostat? No, mi to kape na hlavu. Jdu pryč. Ježíši. Takhle by to nešlo. Jestli mám nekonečnou životu, tak ještě jako dobrý. Ale jestli ne. Proč mi tady kapalo na hlavu, když tady předtím nekapalo? To je nějaký naschvál. Štít. Tak, jdu. Pryč, vem si to. Tak, konečně klid. Já jsem štít, tak mi to nevadilo. Teď už mi to vadí, ale. Voda. Zázrak. No, to plivne na nohu. Tady asi bliopát, ale malej. Tohle vypadá na nějakou klouzačku, to se mi nechce líbit. Opravdu, že jo. Proč? Proč zajel do té bažinaté věci? Já použiju štíty, tady jich je milion a tady furt chodím. Normálně. No, nemůže mířit úplně nahoru nad sebe. Takže to než to naštelu, jak mi ten štít dojde, samozřejmě. No, to je maximum, co jsem tady vymyslel teďka. Protože použijeme, nejdřív to seberu, použiju štít a jdu. Ještě si je tady vykuchám, až zase 10krát umřu a půjdu tady znova. Tak bych měl čistou cestu. Čistič. A jdeme asi savo. Ježíš, už je tady zase. Jo, tak ono mi to napsalo, že jsem... Ne, tak já jsem to zase nestih. Moment. Ty hvězdičky, co tam byly, mi sebrali všechny věci, co jsem měl? Nebude mi červený? Ne, do kopce nejede naštěstí. Pojď, hele, nový věci. Ne, to nejsou nový věci. To jsou návnady. Jenže asi je nemůžu vzít. Nemůžu se pro ně vohnout. Tady je vidět. Jo, počkat, ty návnady asi se tady mají nějak použít. Můžu si jich vzít víc, nemůžu. Tady to takhle hodím. Ono to sežere tu návnadu. To jenom, aby mi jako ukázali, kde to je. Tady to vidím. Já tam neumím skočit správně. Tady je vedle mě taky vlevo. Určitě jo, vypadá to tak. Ale tohle vypadá nějak koncově. Tam nechci. Jenom jsem to viděl, tak tam nechci. Podíváme se do komputru. A sakra, tam asi budu muset. Jo, ono mi to asi ukáže na té mapě vždycky celou tu část, která se mi zobrazí vlastně. Tý chodby. I když jsem tam nebyl. Tadle je delší než ta vlevo. Tam asi budu muset jít. Ale počkat, ona je tajná. To se mi zase nezdá, že bych měl jít tajnou chodbou.
Já tam nepůjdu, schválně. Půjdu sem. Ježíš, to bych šel radši možná i tam. To bude asi nepřežiju. Dej si tam slimáka. Ne, to nechci, bože, tohleto ovládání. No, ještě 10krát si to zapni. Trošku. To projdu. Tady je checkpoint. Že bych šel dobře. Radši se bojím. Tamhle je bomba. Ježkovi zraky a všechno mi to sebralo. No já jdu někam na začátek, zaručeně, že jo? Tady je ten žrout. Je to pravda? Myslím, že jo. Tady je taky ten žrout. Tak teď už si opravdu myslím, že mám nekonečnou životu. Já nevím, kde jsou ty žrouti. Tady to vypadá všechno jako, že mě sežere. Tak užiju, přeskočím to, zabiju to. Přeskočím to. Tady se umeju, tady je to v pohodě. Takže nebouchla ta kytka, co tady roste, jo, ono to bouchne, jo, já takhle, ono je to na mě namířený, že to roste pod zemí, jenom když jsem blízko, já myslel, že to je jako nezávislé na mě, že to tam jenom tak vypukne. No, když jsem se od toho vzdálil, tak ono to zase zalezlo. Ono to vede někam nahoru, se můžu maximálně napojit, potřebuji dolů někam. Už nebudu ani sbírat. Tady je bomba, to mě asi sebrali předtím, jak mě sežrali. Čistič ten mám. Tady bych si teda taky vzal. Ježiši. Ne. Počkat. Než mi někdo asi sebere tu megabombu, tak já ji sem hodím. Haha, to je pěkný. A je tady klid. Podíváme. A sakra, to je velká chodba. Asi budu muset skákat tamhle nahoru. Tady na to můžu vyskočit? Nevím. Tady mě něco sežere. Prosto jasný. Že to tady nebude bezpečný. Nebo bude? Už se bojím chodit po zemi. Počkejte, to se musím podívat, jak to tady vypadá. Já, to je jedna chodba. Doufám, že jdu dobře, protože už je to hrozně obrovský. Mám nějaký štít. Čistič. Štít mám. Tady vypadá, tohle je zase nějaký červený pozadí. Nebo podlaha spíš. No ale jinudy se tam nedostanu, co mi to udělá? Použij to, použij ten štít. On tady skáče jak blbec, to je nějaká trampolína. Teď až jsem ho mohl použít. No, dobrý. Jsem se nosík neměl. Hele, někam to vede. Ale to je tajná chodba, to se mi nezdá.
Computer map. Nevím. Abych spíš šel tam nahoru, ale tohle taky vypadá, že někam vede. A možná se to sem napojí. A konečně voda. Pozor na, když jsem čistý. No, nebo se to taky nikam nenapojí, to by nějaký bonus s čistou vodou jenom. A někam to vede. Sakra, tady jich je. No, červený nepřátelé na červeném prostředí. Pozadí. Já bych tady potřeboval tu megabombu. Tady by se mi taky hodila. Že mi na tom šetřej. Možná tam někde bude. Že bych, kdybych se ještě trošku vrátil, tak bych ji tam třeba našel, ale nevím. Tak se mi tomu nechce věřit. Ty vole, těch tady je. Se to ani nehne. Musím to trošku pročistit. Koule přijedou, padavky. Dobrý. No, moc jsem to nezrychlil. Podíváme se na mapu. Další padavka. Tak. Computer map. Jo, vede to doprava nahoru a dole je čistota. Že dolů bych mohl možná skočit, jestli tam nebude něco červeného, co mě chce zabít. Určitě bude. Tady dobrý, asi teda tady to přepnu na... A já nemám slime štít, aha, tak si to na něj nepřepnu. Dobře. Tamhle smrtelný nepřítel. A není sám. Já se jdu umýt. Jsem tak čistotnej, tak. Musím střílet. Jau, zase mi to káplo na hlavu. Ale nejhorší je tohle. No, tak to už nedám. To už je po mně. Takže za mnou nešel. Sejmul jsem ho. Co asi sejmul? Podivu. Mě to vejš nestřílí. Ježiši, oni jsou tam další. To pojďte. Už na vás čekám. Pryč. Aha, není to asi tak strašný. Ještě jedna poslední. Tohle zelenýho teď tady překáží, jako takhle sejmu. A co nejdál? Na tohle už sem jít nebudu. A jsem tady. Na checkpoint. Uf. Podíváme se na mapu. Jde to dolů doprava. Takže sem vůbec nepůjdu, tam stejně mi nemůžou nic pořádného nabídnout, kromě megabomby. A nebo něčeho taky, co bych třeba štít. Já tam musím jít, protože třeba mi něco dají. Dvě kyseliny do hlavy. Ale stejně taková divná cesta, to je zase nějaká zkratka. To jsem sem šel kvůli ničemu. Tak to se vyplatilo. Tak tedy, jak to tady mám dělat? Nemám megabombu, nemám nic. Mám tady čistič. A jetpack. Použiju jetpack. Třeba je spálím tryskama. No, to nešlo podle mě už tohle.
Ta cesta se mi nějak nezdá. Takhle, takhle tady jít divně. No. No nevím, jak mám tohle to normálně udělat. Jsem tady přichycený na dveřích. Tak to mě se zabije. A ne blbý, že dlouho to na mě visí. Ten sliz. Tudy. A furt mě to... Jak to, že teďka jsem ho rozstřelil? A furt mě ten sliz... obarvuje a žer. Dám se na mapu. No, tam bude určitě exit. No, no tak. To už nejde. Ne, nebudu ho zabíjet, nepotřebuju ho. Nepotřebuju ho zabíjet. Kde to bylo? Tady? Ne, až tam na rohu. Takhle, takhle a až tady na rohu. Aha, ono to nikam nevede, tak to jsem nečekal. Takže bych musel někudy horem. Tak, asi blbost. Tenhle tady z nějakého důvodu možná bude blbnout. Ne, tak to nevím. Tak tohle nikam nevede, to je asi blbá cesta. Podívám na mapu. No, já jsem zrovna myslel, že to někam povede. Tak to je blbý. Tak hezky jsem sem vyskočil a ono tady nic není. No nevím, nějak se mi to nezdá. Já nevím, kudy jsem přišel. Jestli horem. No, tudy jsem se takhle šel, takhle šel. A tady jsem nebyl. Běda, jestli mě tady něco schramstne. To je jenom bonus. Měl bych radši, kdyby mě tady něco schramstlo, ale byl tady exit. Tohle to skákání je trošku problém, já musím držet nahoru a skočit, abych skočil nahoru, jinak skáče jakhle divně. No, tak to je blbý. Takže já nevím kudy kam. Tak hledat tamhle nahoru doleva, to se mi nezdá, že by to takhle blbě končilo a nic tam nebylo. To jsem něco zase přehlíd určitě. To se mi prostě nezdá, tam jdu ještě jednou. Mě to asi sežere, že jo, všechny ty checkpointy a všechny ty věci, co mám. A tady zkrátka nic není, ani nahoru nemůžu vyskočit. Můžu zkoušet, co chci, ale nic. Takže podle mě jsem sem. Sem ne, tohle je právě ta... Ne, počkat, tam jo. Jsem, jo. A tohle je právě ta blbost, že tudy jsem neměl jít touhle tajnou chodbou. Do exitu se má jít určitě normální chodbou. A já mám nevím, že jsem za kys. No tamhle nahoru doleva, tam jsem nebyl, myslím. Takže tam se taky ani nedostanu. Neskákej mi! Nemám mega bombu. Jsem o všechno přišel, že jsem 100krát umřel. Slime štít, to mi je platný. No, kudy já se tam dostanu? Tady na ty buči asi neskočím.
napraštit do hlavy. No, tu jsem přišel. A jo. Že tam jsou tyhle ty smrťáci. Ale když mám nekonečnou životu, tak ono by to nějak šlo. Co když takhle, vyskočím sem. Teďka musím hodně rychle střílet, všechno tady zabít. Aby to tady neotravovalo. I když umřu, ale můžu tam jít znova. Takže tady musím držet nahoru a skočit. Tím se dostanu sem. Tak. Všechny tady vyzabijím. Tak, sice mě to zabije teďka, že jo. No, furt na noze ten sliz. No. Zabiju to, tamhle toho vyděsím, proběhnu. A jsem někde. A jestli tady to dál nevede, je tady checkpoint. No, tak to nešlo přežít. Jsem tam moc naběhnul takhle. Na hulváta. Co je tady dole? Nejdu zatím, ale myslím, že tam budu muset, tady budou jenom bonusy nahoře. No. No a teďka dolů. Ježíš, tady už jsem byl. Já jsem myslel, že jsem našel cestu. Slime štít. Ono se na té trampolíně nedá nic dělat. Musím prostě počkat, až to doskáče. No. Ale tudy jsem přece už šel. Tohle byla normální cesta. Jasně. A tamhle nahoře doleva to nikam nevede. Škoda, že si tou mapou nemůžu posouvat. Tak to jsem zakysnul. A navíc já ještě dneska nemám čas. Já už budu muset končit, sakra. Do prčic. Bych to chtěl ještě... ještě dokázat najít ten konec. To už nedám. Tady je nevýhoda, že nemůžu posouvat tou mapou. Ale je vidět, že jsem dole a ta mapa se už neposunula nahoru. I když to asi nevím, jestli má vliv. Že dole už nic nebude pod tím. Někde tam vpravo podle mě jsem něco minul. Nějakou cestu. A nebo jsem si nevšiml toho, co jsem říkal, že si každý všimne toho výlezu nahoru. Takový kus jsem prošel, já to nedojdu, ježíš, to je škoda. Sakra. Kdyby to šlo nějak uložit, nejde to nějak uložit. Co to je za emulátor? To zase nemá žádný menu, no tak to je skvělý. No bohužel. No. Tak za mě je to docela dobrá plošinovka. Čekal jsem teda něco jiného, ale tady mě překvapilo to, jak je to celý animovaný vlastně. Tady všechny ty plošinky furt takhle se animujou. A docela to stíhá. Stíhat to přestane, až když je tam hodně nepřátel. Ale to je pochopitelný. Zajímavá možnost nebo vlastnost té hry je ta životnost, že když mi do ksichtu hodí nějakou kyselinu, tak tam mám nalepený, furt s tím, nebo furt ne, chvíli s tím ještě chodím a ono mě to žere a mění mi to barvu a díky tomu vlastně poznám, kolik mám životnosti. Že nikde nemám žádný ukazatel, ale je to vlastně vidět přímo na mě. Tak to je paráda, mám nekonečnou životu. Díky čemu se to dá vlastně hrát pořád dál a dál, hledat tu cestu. A výborný na tom je to, že ty nepřátelé jednou zabiju. Když se efektně rozprsknou většinou. A je po nich. A už tam potom nejsou. Takže to jde hrát i tím stylem, že když je někde hodně nepřátel, tak tam vběhnu sebevražedně, někoho zastřelím, umřu. A příště tam jdu a už jich tam míň a už to jde třeba udělat.
že to je paráda. Je tady vymakaný i to, že můžu střílet do různých stran, beru si tam power upy. Můžu mířit do různých stran, ne jako doleva doprava, ale nahoru dolů, podle toho, jak namířím tu zbraň. Takže za mě parádní hra, na Lynx obzvlášť, jedna z těch lepších. Dal bych jí hodnocení super, bych řekl, protože mě to bavilo. Jediný, co mě trošku vadí, je právě to, že si na začátku můžu vybrat, jaký to dobrodružství si vemu, vyberu a se kterým, který budu hrát. Protože já bych to měl radši tak, že začnu na tom povinně, na tom lehčím a pak se teprve dobojuju do těch těžších. A ne, že si vyberu hned to těžší a hraju dál. Protože to tak trošku jako ztrácí tu atraktivitu, když se nemusím snažit to dohrát vlastně. Teďka bych si řekl, jo, už jsem to celý vlastně prošel, tuhle tu mapu, jenom jsem nenašel ten východ asi. Tak příště si dám už to třetí a nemusím se snažit. Kdežto, kdyby to bylo za sebou, tak abych se dostal do toho třetího, tak bych opravdu tohle to musel dohrát. To by bylo lepší. No, jak říkám, překvapila mě hlavně ta grafika. Tím, že je to všechno hejbací, že se to hejbe, má to originální nápady ještě ke všemu. Že vlezu do vody, umeju se a vlastně se zbavím toho slizu. Takže podle mě dobrá hra. Bavilo mě to, hrál bych to klidně ještě dál a zrovna dneska, teďka nemám čas, tak nemůžu. Chtěl bych najít ten exit a zkusit ještě ty další dobrodružství, další ty levely, jak vypadají. Nemyslím si, že tam bude něco úplně jinak. Bude to zase mít asi jinou barvu a podobně vypadat, nebo úplně stejně tohleto, ty plošinky. Ale i tak bych to chtěl zkusit. No tak třeba někdy jindy. Takže za mě super hra. Vypínám a budu losovat, co se bude dít příště. A příště se bude dít něco, co ještě nevím, ale za chvíli to zjistím. Tohle se asi nezbavím, to musím takhle reloadnout. Tak tady odsaď, z Lynxu odstraním, jakže se to jmenovalo, Todovo dobrodružství. Odstranit. Tady snížím platformy. Posílení platform. A vylosuju platformu na příště, ze který budu hrát něco. A bude to skoro Lynx zase, ale tentokrát to bude NES. No a z NESu bude jedna z následujících her z trošku většího množství než u Lynxu. A bude to Crazy Climber. To bude něco, co leze buď čistič v oken, který leze po baráku, anebo polezu po nějakých horách. Určitě jsem to už hrál, takže jsem to i slyšel, ten název. Chtěl jsem říct, určitě jsem to hrál a určitě jsem ten název slyšel. No i když mohl jsem to hrát a neslyšet ten název, to je taky pravda, no. Původně mi to přišlo jako blbost, ale... Takže ještě dva náhradníky. Takže první náhradník. Spelunker. Aha, počkej, to jsem hrál na tom, ne na hracích automatech. To byla taková ta šílenost s těma tajnýma chodbama, jestli je to ono. I když ono se to má číst, jo, Spelunker, nebo to je úplně divný. Spelunker je mnohem lepší. No a druhý náhradník. Pus slot. Divný název. Blbě vyslovitelný a vypadá to jako, že to bude nějaký pucle. Nějaká logická hra, ale teď ten slot mě tam děsí. To bude zase nějaký jednorukej bandita, ne? Takže to by byly hry, které budu hrát příště. Tady se můžete podívat na odkaz, který je v popisu videa klikací, kde mám všechny videa, seznam všeho, co jsem natočil a natočím. Můžete mě tam taky podpořit, získat za to odznak s nějakou schopností pod kameru do videa, případně objednat
hru na přání a každý podporovatel zároveň si může vybrat platformu, kterou podpoří a ta se bude losovat častěji. A příště budu hrát na NESu šílenýho lesce. Podle mě to bude buď po paneláku, anebo po hoře. Po něčem jiným líst nemůže určitě. Tak uvidíme.